Dobrý den, vítejte u dalšího videa. Máme tady polovinu měsíce prosince, takže to je čas, kdy děláme tu pravidelnou sérii, ve které se díváme na vývoj VR finance modelového portfolia a také toho s těmi ETFkami, jak se mu vede, jak se mu daří a kromě toho ještě vybereme nějaké podniky, které by se daly v současné době zvažovat ke koupi. Pojďme tedy na to. Nejprve se podíváme, jak vypadá index SP500. Já ho tady mám před sebou a můžeme vidět, že pár dnů nazpět se zase vrátil na ta svoje maxima někde přes 4700 bodů, ale teďka se nám zase propadá. Musím říct si, že tento měsíc je to docela volatilní. Uvidíme, jak to bude pokračovat nadále, pokud vím, tak by velice brzy možná dneska měl zasedat americký FED a pokud se rozhodneme, že zvýší úrokové sazby, určitě se to na tom trhu podepíše. Ještě se klidně můžeme podívat tady na index NASDAQ 100, zase tady vidíme na jaře ten propad v tom roce 2020, potom je tady dlouhý růst a tady ten poslední měsíc je zase takový. Rozkolísaný, podobně jako tady u toho indexu SP500, i když tady je to možná trošku více volatilní. Teď už se ale pojďme podívat na naše VR finance, modelové portfolio, jak se mu aktuálně daří. Takže současná hodnota je 7803 dolarů a celkový výnos aktuálně v tuto dobu 13,6 Tím, jak je ten trh hodně rozkolísaný, tak nám to tady každou chvíli skáče o nějaká ta procenta. Já jsem si tady srovnal všechny ty pozice podle celkové výkonnosti a vidíme tu, že na prvním místě se nachází realitní podnik Simon Property Group s nákupními centry, kde tady máme vlastně dvě pozice. První jsme kupovali v roce 2019, ta je teďka na té původní nákupní ceně a potom jednu pozici v roce 2020, kdy ten podnik byl vyklesaný kvůli COVID-pandemii, takže tady na tom je to největší zhodnocení. Na druhém místě z 58% se potom nachází takový malý spekulativní vzorek bitcoinu, který jsme tady koupili 2. ledna 2021. Bitcoin většinu času se držel na prvním místě tady toho portfolia s největším zhodnocením, ale on teďka v nedávné době trochu poklesl a na ty maxima se mu zatím moc nechce, takže proto je tady teďka na tom druhém místě. A teď tu mám některé podniky, které mají zhodnocení většině 30%, takže Pfizer necelých 50%. NextEra Energy 47%, Cisco 46%, potom Digital Realty Trust, EBV, Coca-Cola, Johnson Johnson, Tyson Foods, Apple a potom už je tady s 23% banka Wells Fargo. Pozice, které jsou asi nejvíce vyklesané v minusu, tak to jsou potom podniky jako Royal Dutch Shell, ExxonMobil, Omega Healthcare Investors, Verizon a také telekomunikační AT&T minus 32%. Přesuneme se teďka na webovou stránku digrin.com, kde mám to své portfolio také takhle zpracované. A tato stránka je veřejně přístupná, takže pokud byste se na to chtěli podívat podrobněji, odkaz najdete dole v popiscích videa. A tady tedy máme to portfolio, jeho celkou hodnotu, tady ty pozice, ale to, co mě tady asi nejvíce teďka zajímá, tak to je záložka Dividendový kalendář a podíváme se, kolik dividend nám dorazí za měsíc prosinec. To máme tady v tom sloupci December 2021 a tady jsou vypsány všechny firmy nebo podniky, které nám tu dividendu vyplatí a také jaká bude celková hrubá výše. Zatím nám to tady odhaduje asi 29,5 dolarů hrubé dividendy, takže je na co se těšit. Tady mám potom ještě jednu záložku vyplacené dividendy, kde máme tyto dva grafy. Ten první je takzvaně kvartální. Tady vždycky vidíme, kolik nám dohromady přišlo za každý kvartál jednotlivého roku na dividendách. A tady dole to máme rozpočítáno na každý měsíc. A já už tady vidím, že teďka se ten poslední čtvrtý kvartál tohoto roku 2021, až nám dorazí ty poslední zbylé dividendy, tak ten sloupec nám zase naskočí a bude vyšší, tím pádem dosáhneme zase rekordních dividend. Vrátíme se ještě na jeho finance, kde máme druhé portfolio, kam každý měsíc přikupujeme ETF za 5000 korun. Takže toto je ETF portfolio v celkové hodnotě teď aktuálně 1274 euro a celkové zhodnocení 1,44 Tady musím říct si, že je to také dost volatilní. Ale toto portfolio jsme začali asi před 6 měsíci od nuly, takže je teprve v té základní fázi a staví se a ještě to bude nějakou dobu trvat, než tam bude dostatek pozic a bude to mít nějakou stabilitu. Takže chviličku to potrvá. Pokud se podíváme na ty jednotlivé pozice, tak nejlépe si tady vede index globálních akcí rozvinutých trhů plus 7% a také 7% tady mají americké akcie. S&P 500 s výjimkou těch zborařských firem a tabákových, protože toto ETF -ko sleduje ESG hodnocení. No a ty záporné hodnoty nám tady představují finanční sektor S&P 500, který jsme kupovali na začátku listopadu a minus 6% je potom ETF, -ko, které sleduje producenty zlata. A takový by byl tedy aktuální vývoj toho VR finance modelového portfolia a těch etf teď v polovině prosince roku 2021. Já přemýšlím, jestli mám teďka zmiňovat nějaké novinky, jenomže nějak mě nic nenapadá, že by se stalo něco, něco důležitého. Spíše to jsou jenom takové krátkodobé štěky, protože se pořád něco děje, ale že by to mělo o nějaký vliv dlouhodobě, tak to asi ne. Jediné, co se teďka bude řešit, podle mě budou ty úrokové sazby a ten FED a bude se prostě pořád čekat, jestli to tady zvedne nebo nezvedne a tím se asi bude trh teďka nejvíce zabývat. Dobrá, nebudeme tedy řešit nějaké jednotky nebo desetinky procent nějakých úrokových sazeb, když stejně investujeme na horizont 10, 20 nebo i více let prostě za tu dobu se může stát spousta věcí a tohle je něco, co nás určitě potká a možná ještě i několikrát v budoucnu. Takže nebudeme to řešit. Pojďme se teďka podívat, jaké akcie by se daly v současné době, tedy 15.12.2021, zvažovat ke koupi do nějakého toho vašeho portfolia. Já ji tady mám vypsané a jsou vytaženy z mé vlastní tabulky Google Sheets, kterou si tak dělám. Pokaždé, když nějakým způsobem si projdu společnost, určím si u ní vnitřní hodnotu a tu si potom zapíšu, abych vždycky viděl, jestli se aktuální cena akcie na tu hodnotu blíží nebo ji naopak překročila a já vím, že tu akci můžu teďka výhodně nakoupit. Pojďme se na ty veškeré podniky a na graf vývoj ceny jejich akcí podívat sem do prostředí platformy XStation 5 Broukra XTB. Společnost XTB nám nabízí obchodování fyzických akcí a ETF s 0% poplatky. Kromě toho taky lokální zastoupení tady v České republice, zákaznickou podporou plně v českém jazyce a společnost je také regulována Českou národní bankou. Nejprve tu máme společnost Disney, u které vidíte, že po té pandemii COVID Vyletěla nahoru někde ke 200 dolarům, ale od té doby nám trošičku poklesla a teďka se zase propadla. A tentokrát už je to pod 150 dolarů. A tady už by se teoreticky dalo uvažovat o tom, že ta společnost je férově ohodnocená. Takže pokud byste měli zájem otevřít první pozici, celkem by to šlo, ale na nějakou slevu by bylo dobré si ještě počkat. Sami tady vidíte že tahle lajna nám ukazuje, že se to vrátilo někde na ty předcovidové hodnoty toho roku 2019-2020. Potom tu mám společnosti Facebook, nově tedy Meta Platforms a Google, u kterých si myslím, že jsou obě dvě podhodnoceny. Samozřejmě počítá se tu s nějakým rychlejším růstem těchto špičkových technologických podniků. Možná, že tady u toho Facebooku to může být o něco zajímavější. Ale je tady taková ta nejistota ohledně té budoucnosti toho Metaverse. Teď tu máme graf důležitého producenta mikročipů a to je společnost Taiwan Semiconductor, kde vidíme, že v minulých letech ta akce rychle vyrostla přes nějakých 130 dolarů, možná téměř i 140 tady v jeden moment. A od té doby se tady ustálila někde kolem těch, dejme tu možná 120, tady vidíte, jak to lítá nahoru a dolů. Takže teďka si myslím, že za těch 116 je ta akce zhruba férově ohodnocena tím trhem. Bylo by dobré, kdyby se nám dostala někam třeba pod 110. Uvidíme do budoucna, jak to bude dále. Každopádně si myslím, že tato společnost bude mít obrovské množství zakázek a může si dovolit zdražovat. Ještě tady máme společnost Visa, u které vidíme, že v minulých měsících se také propadla její cena někde z 240 dolarů. Někam pod 200, teď aktuálně se tady dostala trošku výš, ale zase to vypadá, že možná ta cena půjde trošku dolů. Takže pokud byste měli i zájem o tuto společnost, myslím si, že je férově nebo lehce podhodnocená. Ale možná by bylo dobré ještě počkat, ty ceny budou pravděpodobně ještě lepší. Teď tu mám velké zdravotnické farmaceutické společnosti, jako první je tady ABV, u kterého si myslím, že je podhodnocený. Dále tu máme Amgen, tady je to asi férová hodnota, ale pokud by se dostal po 200 dolarů, už by se dal považovat jako lehce podhodnocený. Bristol Myers Squibb, ten se mi stále jeví podhodnocený a dokonce navíc zvýšil svoji dividendu o 10%, pár dnů nazpět, takže to je paráda. A nakonec tady máme ještě také podhodnocený Merck Co. Vidíte, že se propadl z nedávných 90 na současných 73, takže tady si nádejme tomu kolem 70 tvoří nějaký support, a takže můžete přikupovat, akumulovat, pokud byste chtěli. A teď tu mám spíše takové ty dividendové podniky, jako první je tady průmyslový 3M, u kterého si myslím, že za ty současné ceny je mírně podhodnocený, což není špatné. A potom je tady tabáková Altria, ta mi vychází jako tím trhem férově ohodnocená, ale to z toho důvodu, že jsem na ty tabákové společnosti docela konzervativní. Potom je tady Enbridge, společnost s a plynovody, ta by se dala za současné ceny zvažovat také jako férově ohodnocená. A potom je tady samozřejmě známý výrobce čipů a také návrhář Intel. Ten Intel je teďka takový dost spekulativní, pořád jako finanční výsledky vykazují skvělé, ale uvidíme jaká bude ta budoucnost, takže pokud Intelu věříte, tak si myslím, že je podhodnocený, pokud ne, tak radši vyčkávat. Stále se nám drží kolem 50 dolarů a nemůže se od toho nějak odlepit. Teď tu máme podnik Loghit Martin, který je zaměřený na stíhačky vojenské. Konkrétně třeba známe F-16, F-22 nebo F-35. A já si myslím, že za ty současné ceny je teďka lehce podhodnocený, takže by se dal zvažovat. Potom tady máme těžební společnost Rio Tinto zaměřenou hlavně na železnou rudu, u které si myslím, že teďka férově ohodnocená, možná lehce podhodnocená, těžko říct. Otázka je hlavně, jak bude fungovat Čína, její stavební průmysl, protože Čína spotřebuje nejvíce této suroviny, této železné rudy, na ten svůj rozvoj. Je tedy možné, že tam budou třeba nějaké problémy, pokud vím, tak ta nechválně proslula Evergrande teďka nedávno nesplatila nějaký ten svůj um, úvěr nebo nějakou tu splátku toho úvěru, takže může být uh, to hodně ještě zajímavé, kromě toho tam ještě nějaká kajsa, tam to bylo to samé. Uh, takže můžou být problémy, může klesnout poptávka a tím pádem i tady. Společnost Rio Tinto a její akcie by mohla také poklesnout, takže dejme tomu třeba i v budoucnu budou ještě lepší příležitosti k nákupu. Posledním grafem v této kategorii je potom lékárenský řetězec Walgreens Boots Alliance, u kterého si myslím, že je také mírně podhodnocený. A teď tu mám ty dva americké telekomy, nejprve Verizon, tam je to jednoduché. Ten se teďka solidně propadl a dividendový výnos se dostal někam přes 5%, což není vůbec špatné a je tady možnost tady dobře nakoupit tuto dividendovou společnost. No a potom je tady AT&T, tam víme, že nás příští rok možná někde v polovině čeká ten spin-off, ta společnost se rozdělí na dvě, zůstane telekomunikační AT&T a mediální uh, Warner Media, který se spojí s Discovery. Já se tady toho budu účastnit, mě to docela zajímá a určitě chci mít akcie jak AT&T, tak i té nově vzniklé mediální společnosti, takže přemýšlím, že ještě nějaké potom přikoupím, ale samozřejmě času je ještě dost. Dokonce jsem z internetu zjistil, že existuje obrovské množství lidí, kteří vůbec neví, že AT&T bude provádět nějaký spin-off, a že prostě kupují ty akcie v současné době jenom kvůli tomu, že tam prostě na nich vysoký dividendový výnos někde 7-8% a vůbec neví, co se stane, že po tom spin-offu se AT&T dividenda upraví směrem dolů, takže tito lidé se budou divit a samozřejmě ty akcie budou prodávat. Takže nepočítejte s tím, že ten propad nebo to snížení dividendy už je v tom započítané, v žádném případě není. Protože tam ještě existuje obrovské množství lidí, kteří o tom vůbec neví, takže ve výsledku ta akcie se bude ještě dále propadat, což je dobře, protože bude možné přikoupit levněji. Za 20 dolarů by se mi to opravdu líbilo. Jako zástupce bankovního sektoru tady mám z USA banku JP Morgan, která se svojí cenou teďka dostala pod 160 dolarů. Tam už si myslím, že začíná být férově ohodnocená tím trhem, ale. Pro nějaké lepší, výhodnější nákupy bych čekal, až se dostane někam ke 150, tam už by se to dalo docela dobře zvažovat k nějaké akumulaci. Teď to ještě stále asi není ono, ale je dobré to teďka sledovat, kam se dostane. A teď tu mám některé podniky ze sektoru Realit, REIT, Real Estate Investment Trust. Jako první je tady nemocniční pronajímatel MP2TV kterého si myslím, že za ty současné ceny férově ohodnocený. Potom je tady společnost Omega Healthcare Investors, Skilled Nursing Facilities. Tam si myslím, že je podhodnocený ten podnik, dostává se teďka zhruba na ty úrovně, kdy to bylo potom propadu při COVIDu. Samozřejmě COVID na tuhle společnost má negativní vliv. A můžou se tam ještě objevit další problémy. Takže společnost je podhodnocená, ale je to samozřejmě z důvodu těch rizik, takže je potřeba si rozmyslet, jestli to hodláte podstoupit nebo ne. Teď tu mám známého dividendového aristokrata, společnost Realty Income. A tam se ty současné ceny, si myslím, že ta akcie je tím trhem nadhodnocená, ale velice už se blíží alespoň té férové hodnotě. Takže. Pokud by šla ještě kousek více dolů, dal by se zvažovat nákup. Uvidíme, jak to bude s úrokovými sazbami, protože pokud by se zvedly, tak většinou realitní společnosti Reeds klesají, což by bylo dobré a my bychom mohli tento podnik přikoupit. Nakonec tu mám zástupce nemovitostí ve formě nákupních center, takových těch špičkových prémiových ve velkých městech. To je Simon Property Group. A tady na tom grafu krásně vidíme ten propad v rámci té první COVID-pandemie. Potom tady ta společnost dlouho se prodávala za nízké ceny, ale potom se z toho vzpamatovala a dokonce se tady v jeden moment dostala i na 170 dolarů, čímž byla mnohem výš než dokonce i před tím COVIDem. Kolem těch 150 dolarů ji považuji za ferově ohodnocenou, ale pokud byste chtěli nějakou slevu, bylo by dobré počkat na nějaký propad třeba k těm 140 dolarům, tam už by to mohlo být velmi atraktivní. Jako poslední tady máme potom zástupce evropských společností. Jako první je tady německá velká chemička BASF, u které si myslím, že za ty současné ceny teďka tím trhem férově ohodnocená. Má tady poslední dobou klesající trend, takže pokud by se dostala někam dolů, bude to jenom lepší. Další zástupce tabákového sektoru, tím je tady společnost British American Tobacco, u které si myslím, že je tím trhem férově ohodnocená. Ideální by bylo, kdyby se nám zase trošičku propadla někam, dejme tomu třeba tady k těm 25 dolarům, tam by to mohlo být ještě zajímavější. Pro ty z vás, kdo máte rádi výrobu elektrické energie z obnovitelných zdrojů, tak je tady španělská utilita Iberdrola, jedna z největších v Evropě. A za ty současné ceny si myslím, že férově ohodnocená, dokonce pár měsíců naspět tady byl vynikající propad, kdy se to dalo dobře nakoupit, takže myslím, že tady někde jsem to stihl, za což jsem rád, ale pokud by se tam dostala znova, pravděpodobně bych přikoupil nějaké další kusy. Dalším podnikem, které tady mám, je německé Metro AG, což je vlastně podnik, který tady v České republice známe pod značkou Makro, jsou to ty velkoobchody. Takže pokud byste měli zájem, můžete tuto společnost koupit. Má poměrně vysoký dividendový výnos, ale je to zase německý podnik, takže je tam ta německá daň na ty dividendy. A možná, že za ty současné ceny se může jevit jako férově ohodnocená nebo lehce podhodnocená. Sami vidíte, že před tím covidem ta akcie byla podstatně výš, někdy na 13 eurech, teďka se pohybuje kolem 10. Takže určitě možná stojí za to aspoň se na tu firmu podívat. Jak si teďka vede, případně ji můžete zvážit jako takovou diversifikaci v rámci tady Evropy. A nakonec tu mám ropný podnik Royal Dutch Shell, kde si myslím, že za ty současné ceny tím trhem férově ohodnocený, takže není to žádná sleva. Samozřejmě veškeré ty výsledky společnosti se odvíjí od toho, jaká je teďka aktuální cena ropy i do budoucna. Podnik se snaží. Přijít na nějaká ta alternativní paliva a ty zelené technologie, rozšířit to o nějaké obnovitelné zdroje, tohle je samozřejmě kontroverzní, někteří lidé jsou proti tomu, někteří lidé to zase považují za skvělý krok, je důležité tohle si nějak vyhodnotit a podle toho potom investovat. Tímto bych tedy uzavřel tady tu tabulku a prošli jsme ty jednotlivé akcie, které by se daly v té současné době zvažovat ke koupi. Samozřejmě v průběhu času těch podniků budou procházet víc a víc a je možné, že se tady budou objevovat nová jména. Pokud celkově index bude klesat, celý akciový trh se bude propadat, tak nám těch podniků tady naskáče daleko víc a budou ještě výhodnější k nákupu. OK, takový je tedy teďka aktuální vývoj toho VR finance modelového portfolia. A podívali jsme se, jaké akcie by se daly teďka v polovině prosince ke konci roku 2021 zvažovat ke koupi. Z mé strany je to tedy pro dnešek všechno. Chtěl bych vám poděkovat za váš zájem při sledování videa, také za vaši podporu. Nezapomeňte dát také like, odběr kanálu a sdílejte video s přáteli. Brzy se uvidíme u další epizody, což bude zítra a bude tu podnik Raytheon Technologies. Mějte se tedy hezky a naskladanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.